V dětském centru ve Strakonicích nalézají útočiště, opuštění kojenci a batolata. Jsou zde také bytové buňky, které využívají mladiství při útěku z domova, anebo matky, které se navzdory krizové životní situaci chtějí pokusit starat o své dítě, ale vědí, že sami to nezvládnou. Dětské centrum v roce 2007 získalo statut zařízení pro děti vyžadující okamžitou pomoc. Tím se jeho služby mohly rozšířit. Kromě péče o opuštěné kojence a batolata mohou již pátým rokem pomáhat dětem ve věkovém rozmezí 0 až 18 let. Azyl tak v budově nalézají třeba mladiství při svém útěku z domova, kteří tu mohou doslova zazvonit u dveří. Někdy sem starší dítě putuje na doporučení třídní učitelky nebo sociální pracovnice. Ty děti můžeme přijmout, ale potom následně pro ně připravujeme jakoby přemístění do zařízení, kde budou i se svými vrstevníky. Tady v dětském centru mají samozřejmě svůj pokoj, mají k tomu pokoji mají vybavení společenské místnosti, svůj koupelnu, aby měli trošičku soukromí, aby nebyli mezi těmi miminkami, ale samozřejmě není to úplně to nejvhodnější. Zhruba v polovině případů se následně prokáže, že se v dotyčné rodině něco děje, dochází v ní například k domácímu násilí. Jindy se naopak zjistí, že mladiství chtěli útěkem nebo lží donutit rodiče k nějakým ústupkům, nebo se jim touto formou mstili. Ještě více je ovšem využívaná další služba, nazvaná sociální rehabilitace. Jedná se o zácvikové centrum pro maminky s dětmi nebo pro příbuzného, který má dítě svěřeno do péče a obává se, že ji z nejrůznějších důvodů nezvládne. Služba je určena i nezletilým maminkám. V centru takové rodiče učí správně se o dítě starat a umět si uspořádat život. Já musím říct, že této služby se využívá čím dál častěji a víceméně my se vždycky jakoby, podle té konkrétní maminky přizpůsobujeme tomu, co ona od nás očekává, co od nás potřebuje. Sociální rehabilitaci může využít rodič maximálně se dvěma dětmi. Má při ní k dispozici vlastní kompletně vybavenou bytovou buňku, kterou pracovníci centra vždy přizpůsobují věku dítěte. Pobyt zde ovšem musí být dobrovolný, je za úhradu a jeho délku si maminka určuje sama podle nutnosti.